Ahoj, jsme Jirka a Verča. Před více než rokem jsme dokončili obytnou vestavbu do naší dodávky a nyní v ní bydlíme a objevujeme svět. V dnešním videu uvidíte, jak jsme uvízli na malém ostrově v Norsku a taky byli málem bez dodávky, naší střechy nad hlavou. Ale to není zdaleka všechno, pohodlně se posaďte, protože začínáme právě teď. Vítáme vás u nového videa. Před malou chvíli jsme se vylodili z trajektu a právě se nacházíme na Lofotských ostrovech. Ty jsou tvořeny asi 80 ostrovy a my se nacházíme na jednom z jejich nejjižnějších ostrovů jménem Barea. Je už sice pozdě večer a asi za půl hodiny nám zapadá sluníčko, ale protože... Už zapadlo? Mm-hmm. A sakra. No ale každopádně na celý příští týden nám hlásí déšť a zamračeno, tak jsme se rozhodli, že ještě teď hned večer se vydáme na výšlap, abychom celý tento ostrov zhlédli za jasného počasí. Tak jo, jdem na to a vás vezmeme sebou. Někdo ty Instagramy dělat musí. A pokud nás nesledujete, určitě začněte. Tyjo, když tak teď před sebou vidím ten kopec a tu tmu, myslíš, že to byl dobrý nápad? Já tmu nevidím. Chceš jít po silnici nebo s kratkou? Tak jasně, že s kratkou. Nedělej, už nemůžeš. Houby. Jsem to tady vysprintoval celý kopec. Nevím, kdo si celou cestu stěžuje, vůbec. Že už nemůže. Já můžu ještě pětkrát sem vyjít. Začíná tady na vrcholu trochu víc foukat. Ale ten výhled za náma, tyjo, já jsem se teď otočil. Je to realita tohle? No počkej, ještě jsme neviděli druhou stranu. Wow, my jsme to stihli ještě za světla. Sluníčko už se zapadlo asi před půl hodinou, ale pořád... 8.00. 8.00 přesně? Jo. Pořád vidíme záři nad obzorem. Hory jsou nasvětlený, což je úplně úžasný. Wow. My jsme vlastně vyšli až na hřeben hor, který se tady takhle táhne za mnou celým ostrovem. A tím pádem se nám naskytl pohled na úplně druhou stranu ostrova, než na kterou jsme přijeli. Šli jsme přesně 25 minut. 25 minut? Aha. To je dobrý, mapy psaly 40. Jak to hodnotíš? Kolik hvězdiček dáváš tomuhle výhledu? Milion. Tady. Netoč nás, ale ten výhled. OK, sorry. Přístav, kam jsme dnes připluli, dodávku máme zaparkovanou tady dole pod kopcem a zítra nebo některý den, když bude lepší počasí, bychom chtěli celý ostrov objet, respektive ne celý, tady není cesta kolem celého ostrova, jenom kolem půlky a zaparkovat i na té druhé části ostrova. Doufáme, že z těch záběrů něco bude, je už totiž dost čero a taky tady extrémně fouká, tak doufám, že nás dobře uslyšíte a že si to užijete stejně tak, jako jsme si to užili my. Co chceš? Až dobrý háro. Jsme tady takhle těsně na úpatí útesu zachránili mou kundu, která mi tady odletěla. Vytáhni ti z toho věci! Která mi tady odletěla z kamene. Tak tohle se málem extrémně posral. Nejen, že jsme málem byli bez bundy, to by bylo úplně v pohodě být bez bundy, ale v té bundě jsem měl klíče od dodávky a taky telefon. Fakt vůbec nechápu, jaký jsem idiot, asi si to budu vyčítat ještě další měsíc. Jsem rád, že to takhle dopadlo, ale fakt půl metru chybělo, aby moje bunda s klíčema s telefonem skončila ve 400 metrů hluboký propasti. A víte, jak jsem před chvíli říkal, že kolem ostrova není žádná cesta. No tak to místo pod tou propastí
je úplně naprosto nepřístupný. Takže vůbec nevím, co bychom si tady počali, co bychom tady dělali. Na ostrově, kde bydlí 800 lidí, takže pochybuju, že je tady nějaký servis Fiat, co by nám udělal nový klíče. Myslím si, že teď jsem si právě vybral štěstí tak na příští měsíc dopředu. Hrozně moc děkuju tomu, že ta bunda tam zůstala. Já nevím, nějakému větru, že se rozhodl sfouknout jenom o ten metr, ale už ho nesfouknul o dalšího půl metra dál. Vlastně jsem měl hrozný štěstí v neštěstí, protože ten kámen, jak jste viděli, na který jsem si bundu předtím položil, tak vítr sfoukl bundu z kamene, letěla asi metr, kde se zastavila půl metru od hrany propasti, ale tím, že byla krytá tím kamenem velkým, tak už ten vítr se do ní tolik neopíral a když jsem k ní přiběhl, tak sice s ní jakoby trochu ještě kymácel. Ještě, že to tak dobře dopadlo. Málem se nás tady naprosto ztroskotal a udělal z nás bezdomovce. Dneska neusneš. Ne, no. Ale to je dobře, protože bude polární záře. Tak co, jak vypadá předpověď na tu auroru? Jsme uprostřed. A jsme na jediném místě, kde nejsou mraky. Wow. Nemůžu uvěřit, že mám takový štěstí. Tak ještě počkáme, až se trošku setmí víc a půjdeme na lov. Je. Zdravíme vás z ostrova Vaeroy. Včera v noci jsme viděli rozhodně tu nejsilnější záři za celou dobu, co jsme v Norsku. Bylo to úplně neuvěřitelné, na celý obloze nad náma tančily barvy zelená, fialová. Byla to fakt neskutečná podívaná. Název ostrova Vaeroy, na kterém právě jsme, je složen ze dvou slov, ze dvou názvů. První část znamená počasí, čte se to podobně jako anglické weather. Druhá část oj, potom znamená ostrov. Takže dřív se to prý četlo Vaeroy, teď se to čte Vaeroy, zkrátka název ostrova znamená ostrov počasí a úplně přesně to reprezentuje to, jak rychle se zde na tomto ostrově mění počasí. Z hodiny na hodinu se tady mění sluníčko, přichází silný vítr, deště. Právě teď tady máme celkem hodně silnou větrnou bouři s porivy větru až 70 km v hodině. Mysleli jsme, že nás to v noci odfoukne úplně s tou malou dodávkou. Možná to vidíte a slyšíte sami a doufám, že mě vůbec slyšíte. Já se doteďka schovám do dodávky, protože tohle je celkem šílený. V noci byl vítr tak silný, že se dostával do krytu pod ventilátory a zvedal je. Tak jsem v noci vylezl rychle na střechu, vzal izolepu a přelepil ten kryt ventilátoru ke střeše, aby se nezvedal a pořád nevibroval. A trochu to pomohlo, ale stejně když foukne silný vítr, tak to trochu ten kryt rozvibruje a je to celkem nepříjemný, když spíme a dělá to tenhle zvuk klepavej nad hlavou. Sice nám celkem extrémně fouká, ale aspoň neprší, takže se jedeme podívat po ostrově. Právě jsme objeli půlku ostrova a dojeli jsme z jednoho konce na druhý. Ostrov se nedá objet celý dokola. A my jsme právě jeli tu nejdelší trasu přes celý ostrov, která nám trvala asi 15 minut a byla 10 km dlouhá. Právě tady parkujeme pod hřebenem skal, na kterých jsme někde včera byli. My jsme teda byli ještě o kus dál, kde není žádná cesta. A je to tady krásný jako všude jinde. Jdeme se podívat ven. Ještě to neodfouklo? Skoro. Tohle je šílený. Myslím, že tu kameru bych měla si schovat.
právě se nacházíme na bývalé přistávací dráze na ostrově Vareja. Dočetl jsem se, že tady přistávaly letadla až do nějakých 90. let, kdy se rozhodli toto letiště zrušit, protože jsou tady silný větry a to přistávání bylo vždycky nevyzpytatelné a hlavně se tady stala nehoda, při které zahynulo několik lidí. Tamhle to jsou Lofoty, což bude naše příští zastávka, teda jestli se odsud dostaneme, protože kvůli větru nejezdí trajekty. Protože je venku škaredě, máme spoustu času na to dělat složitá jídla. Dnes si vaříme jarní závitky. Se moc nevaří, ale dobrý. Motáme závitky. Motáme závitky. Dík za upřesnění. Like a mattress, man, I'm out of practice, ay. Sick of how slow just living's been. Hard to get right, me unlimited. You just wanna go where the rhythm is. We in the crowd uninhibited. You can't lay low, so follow me, I obey. So I'll probably wake up holding my head. But I know what I get. Dobrý ráno, zdravíme vás z ostrova Varoja. No chod. Poslední dny jsme tady měli větrnou bouři s poryvy větru až 100 km hodině. Nedala se venku moc pobývat, takže jsme byli jenom v dodávce, nikam jsme moc nechodili. Navíc tady z ostrova zrušili trajekty, takže ani nebyla možnost dostat se pryč z tohle ostrova, takže jsme tady byli doslova uvěznění. Ale dnes už se počasí umoudřilo, vypadá to o dost lépe, vítr ustál a vypadá to, že dnes se konečně budeme moc vypravit na tu velkou slavnou túru, kvůli které jsme sem primárně přijeli. Vyrážíme na hike. Nevím, jestli to vidíte, ale za náma jsou ty hory v pořádných mracích. Je tam úplná smetana. Před několika málo minutami jsme potkali pár z Francie, kteří nám říkali, že stávali dneska ve 3 hodiny a čekali 4 hodiny na vrcholku hory, aby se mraky rozplynuli a aby něco viděli, ukazovali nám fotky a měli to celkem hezký, že? Když tak si necháme poslat ty fotky. Doufám, že se taky dneska dočkáme, ale když ne, tak si to aspoň vyšlápneme a užijeme si tady hezkou přírodu. Vidíme se k tunelu. Vypadá nebezpečně. To vypadá hodně nebezpečně. Vystoupali jsme výš a už se skoro dotýkáme mraku nad námi. Vypadá to, že na nějakou chvíli jsou tohle poslední výhledy do krajiny, co vidíme. Ale třeba se nám poštěstí a vystoupáme až nad ten mrak, na samý vrcholky hor. Právě jsme se tady dočetli o velmi zvláštním, ale prý tradičním sportu pro obyvatele na tomhle ostrově. Údajně jejich oblibou bylo chytat orly, doslova holýma rukama je tady napsáno. Původně je prý chytali, protože jim dělali škody na dobytku, lovili jejich ovce, ale postupem času je to prý začalo tak bavit, že se z toho stal místní sport. Tady v té díře, zvané Orlí dům, seděli lovci schovaní. Tady přiletěl orel a oni vystrčili ruku a čepli ho za nohu. A měli ho chycenýho. Další zvláštní tradicí, která se pojí s tímto ostrovem, je taky lovení papuchálků. Jsou takový roztomilí ptáčci, kteří tady na ostrově v létě sídlí. Potom se zase přesunou do teplých krajin a tady konkrétně na tomhle ostrově Vareja vyšlechtili speciální plemeno psa, který je schopný tyto ptáky najít v jejich jeskyních, chytit je a dokonce umí vyčmuchat a donést jejich vejce. Přijde mi to teda hodně ujetý, ale proti místním tradicím nebudeme nic namítat.
Čím výš stoupáme, vypadá, že mraky se rozestupují, tak snad něco uvidíme z vrchu, nechcem to zakřiknout. Zatím to vypadá dobře, už teď ale máme krásný výhled. Objevila si další chytací místnost na orly. Jo. Tam mají hezký pavučiny. Pomalu, ale jistě se blížíme k vrcholu, ale bohužel se k nám přiblížil i mrak. Tak snad se zase vyčasí. Jsme dorazili na vrchol, na asi to nejvíc fotogeničtější místo na celém ostrově, kvůli kterému sem jezdí lidi stovky a tisíce kilometrů. Dorazili jsme sem zrovna v moment, kdy se mraky začaly rozplývat a konečně vidíme i na ostrov za námi. Taky jsme tady potkali fotografku z Norska, která nám říkala, že tady čekala asi 2 hodiny, než se vůbec ty mraky rozplynuly a že jsme přišli úplně v tu nejlepší dobu. Přímo tady dole pod náma je nádherná písečná pláž s azurově modrou vodou, ale přístup na ní je možný jenom lodí. Tak třeba příště. Neuvěřitelný, nechápu, že máme tak dobrou karmu a přišli jsme sem úplně v pravý čas, kdy se nám rozestoupily mraky a všechno to krásně vidíme, ale teď už nám zase začíná pršet, tak asi půjdeme dolů. I tak jsme měli neuvěřitelný štěstí, protože jsme měli výhled asi tak 4 hodiny, 20 minut. Já myslím, že jsme tady tak hodinu. Fakt? Tak jo, zabalíme kamery a jdeme dolů. Prší nám tady na naši druhou kameru, jdeme to všechno zabalit. Tak jsme zvládli cestu zpátky. Home sweet home. Dnes je to 5. den, co jsme tady v Norsku, dodávce uvěznění na ostrově Varoja. Kvůli špatnému počasí a velkému větru totiž nejezdí trajekty. A taky jsme hned 2. den vybili naši baterku a solární panely nám v tomhle dešti a zamračenu toho moc nenabíjí. Taky na tomto ostrově, kde bydlí jenom 800 lidí, není žádný kemp a žádná možnost, jak si baterii v dodávce dobít. Ale zachránila nás naše přenosná nabíjecí stanice Crossio, kterou jsme si mohli vzít a nabít si v přístavu v čekárně, protože očividně je to asi jediná zásuvka tady na celém ostrově. Stanici jsme si tam donesli, za několik minut byla nabitá a teď můžeme bez problémů zase pár dní pracovat na notebookích a napájet všechny naše elektronické zařízení. Tak konečně opouštíme ostrov Varoja a asi za hoďku se vylodíme ve městě Moskenes na Lofotech. A na objevování Lofotských ostrovů se můžete těšit už v příštím videu. Nemůžeme se dočkat, až vám ukážeme všechny naše zážitky a dobrodružství. Nezapomeňte dát like, odběr a podpořit nás můžete taky na Hero Hero, kde za oplátku najdete spoustu užitečných informací nejen o přestavbě dodávky. Budeme se těšit zase za týden u dalšího videa.